Tak dobré ráno, vítejte všichni, děkujeme, děkuji chvále. A vítejte v novém roce 2020. 2020, máme dvě dvacítky tady. A věřím, že tenhle ten nový rok 2020 bude rok naděje. Řekni svému sousedovi, tenhle rok bude rokem naděje. A Duch Svatý mluvil ke mně některé věci, ukázal mi něco málo, protože nevidíme úplně v plnosti, ale něco málo z toho, co on chce dělat, jakým způsobem chce jednat. A zmíním to během kázání. A dneska bych chtěl mluvit nebo kázat na známý příběh z Marka z 5. kapitoly. Pokud máte Boží slovo, pojďme společně hned do Božího slova. Marek 5. kapitola. A chtěl bych mluvit o tom příběhu ženy s krvotokem, která byla uzdravena. A tenhle příběh se ve skutečnosti odehrává uprostřed jiného příběhu, v kontextu jiného příběhu. A to je, když přichází ten Jairus, vysoce postavený muž, a prosí Ježíše o uzdravení své dcery, která umírá. A Ježíš teda jde společně s ním, byl to vysoce představený synagogy, a Jairus jde s ním a říká, moje dcera umírá, pojď, vlož na ní ruce a bude uzdravená. Ježíš jde s ním. A najednou uprostřed tohoto příběhu je vsazený další příběh o téhle té ženě s krvotokem. A pojďme společně číst od 24. verše. A tak s ním odešel a velký zástup šel za ním a tlačil se na něj. Chci vás jenom požádat, abyste se snažili to, co čteme, abyste se snažili si představit, abyste viděli před očima tenhle ten příběh. Takže Ježíš jde společně s Jairem, odchází a velký zástup jde za ním a všichni lidé se na něho tlačí. A byla tam jedna žena, neznáme její jméno, ale víme, že měla krvácení už 12 let. Mnoho vytrpěla od mnoha lékařů, utratila všechno, co měla, všechny peníze, ale nic jí to neprospělo a bylo jí ještě hůř. Avšak uslyšela o Ježíši, přišla k němu davem zezadu a dotkla se jeho roucha. Řekla si totiž, jestliže se dotknu aspoň jeho roucha, budu uzdravena. A její krvácení ihned přestalo a poznala na svém těle, že byla z toho trápení uzdravena. A Ježíš v sobě ihned poznal, že z něho vyšla moc. Otočil se v davu a řekl, kdo se mě dotkl, kdo se dotkl mého roucha? Jeho učedníci mu řekli, vidíš, že se na tebe tlačí dav a říkáš, kdo se mě dotkl? Ale on se rozhlížel, aby uviděl tu, která to udělala. A když ta žena poznala, co se s ní stalo, přišla s bázní a rozechvěním, padla před ním na zem a řekla mu celou pravdu. On jí však řekl, dcero, tvá víra tě uzdravila. Jdi v pokoji a buď uzdravena ze svého trápení. Tohle je příběh, který asi většina z nás známe. A v 24. verši, hned na začátku tohle příběhu, čteme, že s ním šel velký zástup, a mnoho lidí se na něj tlačilo. Spousta lidí se tlačí na Ježíše. Chci, aby jsme viděli, měli před očima tenhle ten příběh. Velký dav, uprostřed toho davu je Ježíš, který někam směřuje a lidi se tlačí na Ježíše. Hodně lidí se ho dotýká, tlačí se na něj, ale je jedna žena, jenom jedna žena. Mnoho lidí se tlačí a nepřijali od Ježíše nic. Ale je tady jedna žena, která přijala svůj zázrak. A to je obrovská otázka zatím, jak to, že ne všichni, kteří se tlačili na Ježíše, jak to, že všichni, kteří se ho dotýkali, jak to, že nepřijali všichni svůj zázrak, jak to, že jenom tahle žena, která se ho dotkla jiným nějakým speciálním možná způsobem, přijala svůj zázrak. Jak to, že my jako věřící víme, že Bůh má pro nás zázraky, známe jeho vůli, že jeho uzdravení je tady pro nás, ale ne všichni se dokážeme Ježíše dotknout natolik, aby jsme přijali od něj to, co je Boží vůle pro nás. A Ježíš dává odpověď
odpověď v tom 34. verši. Ježíš jí říká, dcero, to je odpověď na to, kým ona je. Neznáme její jméno, ale víme, že byla dcera. Tohle oslovení dcero, ona nebyla Ježíšova dcera, fyzickým způsobem, Ježíš nebyl její tatínek, ale to, že jí říká dcero, tohle oslovení znamenalo v židovské kultuře, že ona byla dcera Abrahamova. Byla to židovka, byla to věřící žena. Mezi ní a tebou není žádný rozdíl. Byla stejně věřící jako ty, byla ve smlouvě s Bohem. Tohle oslovení dcero znamenalo, že ona je ve smlouvě s živým Bohem, s všemohoucím Bohem. Stejně jako skrze Ježíše Krista ty a já jsme ve smlouvě s všemohoucím Bohem. To znamená, že v tomhle slova smyslu na ní nebylo vůbec nic speciálního. Ale Ježíš tady dává odpověď tomhle verši a říká, dcero, tvá víra tě uzdravila. Jdi v pokoj a buď uzdravená ze svého trápení. Nebyla to Ježíšova víra, nebyla to Boží víra, ale byla to víra té ženy. Ježíš říká, tvá víra tě uzdravila. Ježíš neříká, to jsem byl já. Ježíš neříká, to byla ta moc, která ze mě vyšla, ta tě uzdravila. Ne, Ježíš říká, tvá víra tě uzdravila. A já bych chtěl dneska mluvit o téhle víře a chtěl bych, protože na tomhle příběhu vidíme nějaké principy víry. Je jich tam možná mnohem víc, ale 5 takových základních. A já bych chtěl mluvit o 4. A ten pátý je takový, na ten se zapomíná, nebo je možná opomenutý, nebo přehlížený a přitom je to základní princip víry. A z těch 4 bych vybral jeden, u kterého si chci zastavit, protože to je právě ten, na kterém chci ukázat, co věřím, že jakým způsobem věřím, že Duch Svatý chce tenhle rok jednat speciálním způsobem, nebo věřím, že na tohle chce Bůh, tohle Bůh chce dělat tenhle rok, takže u toho se zastavím. Že když se podíváme na všechna ta slovesa, nebo všechno tu činnost, to, co ona udělala, ta žena, protože na tom můžeme poznat něco, tak tady můžeme číst o tom, že ona slyšela o Ježíši, můžeme číst o tom, že přišla k němu zezadu, dotkla se ho, pak čteme o tom, že si říkala něco sama pro sebe a jestli si něco říkáte, tak to, co mluvíte, tak si většinou i představujete. Takže to jsou takové 4 základní principy víry. Že ve 27. verši čteme, když však uslyšela o Ježíši. Víra přichází ze slyšení. Tohle je základní princip víry. Římanům 10.17 říká, že víra přichází ze slyšení. Nevíme, co slyšela o Ježíši, ale slyšela o něm. Možná slyšela jeho, nevím, ale je tam napsáno, že slyšela o Ježíši. Slyšela o jeho uzdravení, slyšela o tom, co říkal, slyšela o tom, co dělal. Víra přichází ze slyšení. Další věc čteme ve 28. verši. Řekla si totiž, jestli se dotknu aspoň jeho roucha, budu uzdravena. To je další princip víry, který tady vidíme. Víra mluví. Víra mluví to, čemu věří. Ona si říkala si to sama pro sebe. Jiný překlad říká, že si neustále říkala. Pokud se dotknu jeho roucha, budu uzdravena. Nebyla to nějaká mantra, kterou měla, ale byla to naděje, která byla v jejím srdci. Víra mluví. Římanům 4.17 říká, že víra se uvolňuje skrze mluvením, že máme mluvit věci, které nejsou, jako by byly. To není něco, co si vymýšlíme, ale to je něco, co nám Bůh zaslíbil. Římanům 4.17 mluví o Abrahamovi. Abraham je otec víry. Otec naší víry. A Boží slovo o něm říká, že mluvil věci, které nebyly ještě, ale Bůh mu je zaslíbil. Ale on je mluvil, jako by byly. Víra mluví věci, které nejsou, jako by byly. Víra se uvolňuje skrze naše mluvení a také skrze naše jednání. Další věc, kterou čteme v tom verši, je, že ona přišla ze zadu a dotkla se podolku jeho roucha. Smith Wigglesworth říká, že když se ho ptali, co je to víra, o něm se mluví jako apoštolu, největším apoštolu víry,
v našich dobách. A on říkal, vždycky odpověděl jednoduše a říká, víra je akce. Víra jedná. Víra je akce. A to je, co udělala tahle žena. A pokud něčemu věřila a říkala si to, musela si to taky představovat. Musela to vidět ve svém srdci. A podle toho jsem nazval tohle dnešní kázání. Co vidíš srdcem? Protože tahle věc je velice důležitá a rozhoduje o tom, jestli naplníme Boží vůli v našem životě, nebo ne. Jestli se přiblížíme k Bohu, nebo jestli od něho budeme vzdáleni. Podle toho, co vidíme ve svém srdci. Bůh nám dal jako věřícím schopnost nejenom vidět fyzickýma očima, ale dal nám schopnost vidět srdcem. A to, co vidíme naším srdcem, je mnohem důležitější, než to, co vidíme našima fyzickýma očima. Ve skutečnosti Boží slovo nás pozbuzuje v 2. Korinským 4.18. Čteme o tom, že nemáme žít podle vidění, ale máme žít vírou. Nemáme se dívat a zaměřovat na ty věci, které jsou vidět našima fyzickýma očima, ale máme se dívat na to, co je věčné, na to, co není vidět našima fyzickýma očima, ale na to, co můžeme vidět svým srdcem. A to je otázka, kterou Bůh se tě dnes ptá. Co vidíš svým srdcem? Co dnes vidíš svým srdcem? Co vidíš ohledně sebe? Co vidíš ohledně své rodiny? Co vidíš ohledně své situace, ve které jsi? Co vidíš ohledně tohoto národa? Co vidíš ohledně církve? Co vidíš ohledně své rodiny? Co vidíš ve svém srdci? Tahle žena viděla Boží vůli. Tahle žena viděla ve svém srdci Boží vůli ohledně svého uzdravení. Tahle žena měla pevnou naději. Měla pevnou naději. Viděla ve svém srdci, co Bůh pro ní připravil. A to jí dalo naději, to jí dalo sílu, aby mohla jednat, aby mluvila, aby se dotkla Ježíše. Věc, která by byla na jiné kázání, je to, že vidíme její pokoru. Když si představujeme ten příběh, tak tam je napsáno, že ona se přikradla ze zadu, nepřikradla, ale přišla ze zadu a dotkla se Ježíšova roucha, dotkla se toho spodku jeho roucha. To znamená, že ona se musela sklonit, ona se musela v pokoře ponížit, aby přijala to, co Bůh pro ní má. Víra nejedná arrogantně, víra neříká, Bože, ty jsi mi to řekl, tak mi to musíš dát. Chci ženicha, jestli jste se dívali na Mrazíka znova. Chci ženicha, chci ho hned a teď. Nevidíš, mám hlad a je mi zima. Dělej něco. Ne, ona přichází v pokoře. Ona se musela snížit až k zemi a dotkla se jeho roucha. To roucho je znamení Boží moci. Ježíš na sobě měl roucho rabína. A ty roucha na konci měl takový třásně a podle židovské tradice to znamenalo, že to bylo znamení pomazání, znamení Boží moci. Ale to je na jiné kázání. A Boží slovo říká, že i hned, jak se ho dotkla, i hned poznala na svém těle, ucítila to na svém těle, že krvotok přestal. Ucítila, že byla uzdravena. Boží slovo říká, že i hned na svém těle poznala, že je uzdravená a že přestalo krvácení. A Ježíš i hned poznal, že z něho vyšla moc. Spousta lidí se na něho tlačilo a dotýkali se ho, ale najednou Ježíš říká, teď ze mě vyšla moc. Jako bych chtěl říct, teď se mě někdo dotkl jiným způsobem. Teď se mě někdo dotkl vírou. A učedníci říkají, všichni se na tebe tlačí a ty se ptáš, kdo se tě dotkl. Tady se tě desítky, možná stovky lidí se tě teď během té chvíle dotkli. A Ježíš říká, ne. Někdo se mě dotkl. Kdo to je? A ta žena, protože poznala, co se stalo, tak z bázní se přiznala, řekla, co se stalo. A ten, dál jsme četli ten příběh. To, co vidíme ve svém srdci, rozhoduje o našem osudu, rozhoduje o směřování našeho života, rozhoduje to o tom, jestli nás to přiblíží k Bohu, nebo jestli budeme vzdáleni od Boha.
Pokud vidíme světlo, pokud vidíme ve svém srdci naději a Boží vůli, tak nás to přiblíží k Bohu a povede nás to k tomu, aby jsme mluvili a jednali ve víře, aby jsme jednali podle Boží vůle. Pokud ale naopak máme negativní myšlenky, pokud je temnota v našem srdci, máme negativní obrazy, plný sebelítosti a čehokoliv jiného dalšího, tohle pokud je v našem srdci, tak je to, co nás, to je něco, co nás oddaluje od Boha. Něco, co nám nedovoluje k němu přijít, něco, co nám zastiňuje Boží vůli a odvádí nás to od něj, vede nás to k deziluzii, beznaději a k pasivitě. A já bych nás chtěl povzbudit, že tahle otázka, co vidíš ve svém srdci, věřím, že jak jsem řekl na začátku, tenhle nový rok 2020 bude rokem naděje. A Duch Svatý přichází, aby nám pomohl. On nám totiž chce do našich srdcí namalovat obraz Boží vůle. Jaká je Boží vůle pro tvůj život, pro tuhle církev, pro tvoji rodinu, pro tenhle rok a pro další roky. A Duch Svatý přichází a chce nám pomoct téhle věci. A chce malovat nové sny a vize do našich srdcí. Pojďme se udělat do Skutku 2. kapitoly. Když známe ten příběh potom, co Duch Svatý byl vylit a lidé si mysleli, že učedníci jsou opilí. A Petr povstává a káže a všechno vysvětluje skrze Boží slovo. A ve Skutcích 2. kapitole od 16. verše čteme, říká to, co vidíte, bylo předpovězeno Joelem. A 17. verš říká, stane se v posledních dnech, pravý Bůh, že vylej ze svého ducha na veškeré tělo, na všechny. A vaši synové, vaše dcery budou prorokovat, vaši mládenci budou vidět vidění a vaši starci budou mívat sny. Apoštol Petr tady káže, to bylo jeho první kázání po letnicích, po tom, co se narodila církev z Ducha Svatého a on vysvětluje všechno z Božího slova. Říká, to, co se děje, je přesně to, co bylo předpovězeno Joelem. A říká, Duch Svatý byl vylitý. A Petr tady neříká, tohle zaslíbení je tady pro vás, pro všechny a teď všichni budete brebentit v jazycích. To tam neříká, samozřejmě, že tohle je důležité znamení a Bůh nám dává, Duch Svatý nám dává každému znovuzrozenému člověku jako dar modlitební jazyk, aby jsme se modlili v duchu, což je, a vypravovali Bohu tajemství, že to je vzácná věc, protože když se modlíš takhle, tak se vždycky modlíš podle Boží vůle, ale to je jiný kázání. Ale Petr tady tyhle věci nezmiňuje, tohle jsou věci, které tam jsou jako podružní, ale to, co zmiňuje jako hlavní, Duch Svatý je vylitý proto, aby nám zjevoval a ukazoval Boží vůli pro náš život. A chce to dělat skrze sny a skrze vize. Co tím myslí? To není něco, tím nemyslí něco, jak to mám říct, něco šíleného, ale něco přirozeného. Chce ti ukazovat nové věci, chce malovat obraz Boží vůle do tvého srdce. Tohle je práce Ducha Svatého. Tohle je, jak Duch Svatý chce mluvit do tvého srdce. Jinými slovy, on chce otvírat naše duchovní oči. Oči našeho srdce, aby jsme viděli, co Bůh pro nás připravil. Aby jsme znali jeho vůli. Takže rok 2020 bude rokem naděje, rokem nových vizí a snů, které Duch Svatý chce malovat do tvýho srdce, nebo obrazu, které chce malovat do tvého srdce. To je, věřím, to, co chce Duch Svatý dělat. Mimo jiné, chce se nám ve skutečnosti, kdybychom to měli říct jinými slovy, tak Bůh se ti chce dát více poznat. Chce se dát víc poznat tobě a chce dát víc poznat svoji vůli tobě. To, co vidíme v našem srdci, je rozhodující. To nás potáhne buď blíže k Bohu a k tomu, co on pro nás má, nebo nás to odtáhne od něj. Boží slovo říká, že lid hyne, jeho lid, Boží lid hyne bez vidění. A to je tvoje a moje zodpovědnost, aby jsme viděli správné věci, aby jsme se dívali na správné věci. Ježíš říká, že lampou našeho těla je oko. To, na co se díváme, je velice důležité. A my jako věřící nejsme povoláni, aby jsme viděli jenom našima očima, protože dívat se našima očima v tomhle světě a v posledních časech je někdy velice nebezpečné. Často musíme zavírat naše oči.
očišťovat naši mysl od těch obrazů, které viděly naše oči. Proto se musíme učit čím dál víc být citlivý na to, co vidíme našima duchovníma očima. Přísloví taky říká, to, jak se člověk na sebe dívá, takový je, nebo takovým se stává. To, jaký máme pohled na sebe, o sobě, o ostatních. Je tenhle pohled božím pohledem, nebo je to jiný pohled? Že tohle je zásadní věc, svými představami, svými obrazy v našem srdci, můžeme buď přiblížit k tomu božímu jednání. Buď se můžeme přiblížit k tomu, aby jsme přijali zázrak do svého života, anebo nás tyhle ty představy, obrazy v našem srdci mohou omezovat, nebo omezovat Boha, nebo vzdálit od Boha. Pozor na jednu věc, to, o čem tady mluvím, není nějaká fantazie. Já nemluvím o fantazii, aby jsi neřekl, pastor říkal, že když si představím červený Mercedes, tak ho budu mít. Ne, o tomhle nemluvím. Jestli ti Duch Svatý, jestli ti Bůh vysloveně neřekl, že ti chce dát červený Mercedes, tak o tomhle nemluvím. Nemluvím o fantazii, nemluvím o něčem, co si vymyslíš. Nemluvím o tom, že se přejíš a pak se ti zdají divoké sny a myslíš si, že to je od Boha. Potřebuješ mít jistotu, že Bůh tobě mluvil. Že tehdy z toho přichází naděje. Tehdy, když nám Bůh mluví. Že ty představy, o které mluvíme, tak tyhle ty obrazy, které Bůh chce malovat do našeho srdce, vycházejí z Božího slova. Že v Božím slově Bůh zjevuje svoji vůli. Bůh, když k nám mluví, na to nemám čas, ale v Ageu je to napsáno, myslím, že to je Ageus. Tam on zdává spoustu otázek Bohu a pak říká, Bože, budu čekat na to, abych viděl, co ke mně budeš mluvit. A když to čteme, tak si říkáme, tam je asi chyba. On chtěl asi říct, abych slyšel, co ke mně budeš mluvit. Ne, ale Boží slovo je Boží slovo. Bůh totiž k nám mluví v obrazech. Každé slovo, za každým slovem si představujeme nějaký obraz. Když řeknu dům, tak si představíš asi ten dům, ve kterém bydlíš, nebo ten dům, ve kterém je tvůj byt, nebo si představíš nějaký dům, který jsi viděl. Když řeknu pes, tak nevidíš písmena P, E, S. Ale když řeknu tohle slovo, tak si představíš nějakého psa, buď toho, kterého máš doma, nebo ten, který tě pokousal, nebo ten, kterého jsi snědl. Záleží z jakési kultury a tak dále, a tak dále. Ale co tím chci říct, že slova tvoří obrazy. A Bůh nám mluví, když k nám mluví, tak nám mluví v obrazech. A proč? Protože on chce malovat svoji vůli, své obrazy do našeho srdce. Aby jsme svým srdcem, aby jsme viděli jeho. A jak to funguje? Funguje to jak pozitivně, tak negativně. Rosteme v tom tak, že rozjímáme nad Božím slovem. Když čteme Boží slovo, tak si máme představovat ty věci. Máme rozjímat na ní. Když Bůh k tobě promluví, někdy je to tak, že čteš Bibli a najednou si říkáš, nevím proč, ale tenhle verš, nerozumím mu, ale nějak to ke mně mluví. A Bůh se snaží k tobě mluvit. A čteš ho tak dlouho a přemýšlíš nad ním, rozjímáš, modlíš se a najednou Duch Svatý namaluje obraz do tvého srdce. A ten obraz je velice důležitý. Bůh chce, aby jsme si ho uchovali. Obraz Boží vůle v našem životě. Ale jak jsem říkal, funguje to jak pozitivně, tak negativně. Nemáme na to čas, ale zmíním jenom dva příklady. Za 14 dní o tom budu víc dohloubky mluvit. Ale v 1. Královské 19. kapitola 3. verš, tam je ten příběh o Eliáši. Předtím on zabil všechny ty Bálovy proroky a velké duchovní vítězství prožil a pak mu posílá ten vzkaz Jezábel. A Jezábel mu posílá vzkaz, že ho zabije. To, co si ty udělal s těma prorokama, to já teď udělám s tebou a zabiju tě. A ve 3. verši Boží slovo říká, Eliáš viděl. Když to studujete podrobně, tak to slovo v hebrejštině tam znamená, že uviděl tu věc. Je tam to slovo taky znamená, že dostal strach, že si představil to, co mu Jezábel řekla. Za každým slovem je nějaký obraz. Jestli k tobě mluví lékař a řekne ti nějakou diagnózu, je za těmi slovy vidíš nějaký obraz. A začneš si představovat tu věc.
A jestli ta věc začne být silnější, jestli představa té diagnózy, zvlášť pokud je negativní, začne převládat ve tvém životě, tak to zatemní tvoje srdce. A místo, aby jsi představoval, co je Boží vůle ve svém životě, tak si začneš představovat negativní věc. Takže vidíme, tady to vidíme v negativním, jak to funguje negativně. Eliáš to viděl, začal si to představovat a co to způsobilo v jeho životě? Strach, depresi, utíká, přemýšlí na sebevraždu, říká, vem si můj život, Bože. Temnota ho odděluje od Boha, vstoupila do jeho srdce. Naopak, pojďme se podívat na pozitivní příklad. A to je Josué 6. kapitola. A je to, když stojí před branami Jericha, je tady napsáno, první verš říká Josué 6. Jericho se tedy zavíralo a bylo uzavřeno před syny Izraele. Nikdo nevycházel ani nevcházel. Zavřeno. Tak když jdete do obchodu a chcete něco koupit a přijdete tam a je tam cedule. Zavřeno. My jsme byli teď v Telči a chtěli jsme jít někde na oběd a byla tam obrovská krásná reklama, restaurace na kopečku, meníčka od 89 korun. To je ráj, tady v Brně to už nenajdete nic takového. Tak jsme zajásali, říkáme, jdeme na meníčko. A restaurace byla asi 50 metrů, to teda říkala reklama, bylo to teda hodně dál. To už bylo podezřelé, nějak to lže, ta reklama, je to díl než 50 metrů. A přišli jsme před restauraci a tam byla velká cedule zavřeno, nebo respektive otevřeno až od 9. Do 9. se nám čekat nechtělo, to bychom tam ještě teď byli. Takže stejně tak bylo zavřeno Jericho. Vysoké hradby, ale druhý verš říká, ale Hospodin Josuovi řekl, pohleď, vydal jsem ti do ruky Jericho i jeho krále s udatnými hrdiny. Jinými slovy, Bůh říká Josuemu, dívej se, chci, abys měl tenhle obraz ve svém srdci. Dal jsem ti tohle město. Dobudeš ho. Zvítězíš nad ním. Představa, která zvítězí ve tvém srdci, tě buď přivede blíž k Bohu, anebo Bohu zabráníš v tom, aby mohl jednat ve tvém životě. Tohle je duchovní boj, který probíhá právě teď ve tvém životě. Který probíhá ve tvém a v mém srdci. Jaký obraz ve tvém srdci zvítězí? Je to obraz Boží vůle o tvé situaci, obraz Boží vůle o tvé rodině, o tvých dětech, o církvi, o tomhle národě? Nebo si dovolil, aby ve tvém srdci byl namalován obraz skrze okolnosti, představy? Nemám peníze před výplatou, nevím, jestli vůbec přijde výplata, cokoliv to může být, si můžeš říkat, jsou to obavy, strach, nebo dokonce si dovolil nepříteli, aby namaloval nějaký obraz do tvého srdce. A tohle je velice důležité. Tenhle duchovní princip vidíme i v Novém zákoně, na mnoha místech, vybral jsem jedno. Pojďme se podívat do Galackým, do 3. kapitoly, první verš. Galackým 3.1. Apoštol Pavel tady říká, o nemoudří Galačtí, kdo vás zmámil, abyste nedůvěřovali pravdě. Vás před jejich očima byl Ježíš Kristus vylíčen nebo vymalován, vykreslen jako ukřižovaný mezi vámi. Apoštol Pavel od začátku v Galackém vlastně čteme o tom, že tam byl v té církvi byl ten problém, že přišli znova nějací židovští věřící a znova začali přesvědčovat, že by se měli znovu nechat obřezat a tak dále. Oni začali přicházet o tu svobodu, kterou nabyli v Kristu Ježíši. A apoštol Pavel tady říká, vy, nemoudří Galašti, říká, kdo vás zmámil, abyste přestali důvěřovat pravdě. A teď mluví o té pravdě a říká, vždyť před vašima očima byl vykreslen Ježíš Kristus ukřižovaný. Apoštol Pavel, když jim kázal evangelium, tak co se snažil udělat, když jim kázal evangelium, a to je, co máme dělat, když my kážeme lidem evangelium, snažit se našimi slovy vykreslit obraz do jejich srdce. Obraz o Kristu, který zemřel za ně osobně, který byl ukřižovaný, který byl vzkříšený z mrtvých. A Pavel jim říká, vy ztrácíte tenhle obraz ze svého srdce. Najednou přichází někdo jiný.
Najednou se necháváte oklamat. Najednou ztrácíte tuhle pravdu, protože přicházíte o ten jasný obrázek Krista ukřižovaného, který byl vykreslený do vašich srdcí skrze moje kázání. A znovu jim připomíná, říká, znovu musíte se vrátit k tomu obrazu. Znovu musíte mít čistý a jasný obraz Krista ukřižovaného ve svém srdci. Aby vás nikdo nemohl odvrátit od té pravdy, které jste uvěřili. Pravdy evangelia. A Pavel je přísný a v té první kapitole, když to čteme, tak běhá mráz pořádek. Říká, i kdyby přišel anděl z nebe a kázal jiné evangelium, ať je prokletý. Snaží se zachránit tuhle církev. Snaží se, aby si uchovali ten obraz Krista, který měli ve svém srdci, který najednou začíná někdo, začíná být matný tenhle ten obraz v jejich srdci. A žena s krvotokem, když se na ní díváme, tak si uchovávala ve svém srdci tuhle představu Boží vůle. Ona měla tuhle naději ve svém srdci. Neustále si říkala, pokud se jenom dotknu jeho roucha, budu uzdravena. Ona viděla tuhle naději ve svém srdci. Byla plná pokoje, radosti a naděje. Nebyla nervózní, nebylo to, jestli se ho dotknu, vyjde to, nevyjde to, stane se to, nestane se to, nevím. Ne, ona byla plná naděje, plná radosti. A tenhle obraz Boží vůle v jejím srdci, tenhle obraz naděje byl základem pro její víru. Předtím, než máme víru, potřebujeme mít naději. Tahle naděje je základem pro naši víru. Aby jsme potom mohli mluvit a jednat podle naděje, kterou Bůh vykreslí v našem srdci. Takže Duch Svatý chce tenhle rok malovat obrazy naděje do tvého srdce. Řeknu to ještě jednou. Duch Svatý chce tenhle rok malovat obrazy naděje do tvého srdce. Obrazy své vůle do tvé situace. Obrazy toho, co on má pro tebe. A je to tak důležité, aby jsme potom mohli přijmout svůj zázrak do svého života, jako ta žena s krvotokem. A teď bych chtěl říct, zmínil jsem čtyři tyhle ty, jak to mám říct, principy víry, nebo ať už to nazveme jakkoliv. A říkal jsem, že jeden je tam opomenutý, takže teď se podíváme na ten pátý. A možná si tady a říkáš si, tohle znám, tohle jsem slyšel, vím, že víra přichází ze slyšení, přijal jsem zaslíbení od Boha, slyšel jsem, uvěřil jsem, dokonce si představuju to, co Bůh pro mě má ve svém srdci, mluvil jsem to, dokonce jsem jednal podle toho a nic. Nic se nestalo, jak to, že se nic nestalo. A někdy je to tak, že se snažíme jít podle nějakých principů, podle nějakých kroků, ale Bůh chce jít vždycky hlouběji. Aby naše víra fungovala, musí být naplněna jedna její základní a zásadní podmínka. A co to je? Pojďme se podívat zpátky do toho příběhu, Marek 6. A najdeme to 25. a 26. verši. Pojďme zpátky do toho příběhu. Byla tam jedna žena, která měla krvácení už 12 let. Chci, abyste si to představili a snažili se vžít do té situace té ženy. Pokud pro nás jako pro muže je to těžký, ale jestli si žena, bude to pro tebe možná jednodušší, ale myslím, že i tak je to hrozně složitý si to představit, že měla 12 let, dlouhých 12 let měla krvácení. Musela být fyzicky slabá. V té společnosti, na to nemáme čas, ale v židovské společnosti, pokud žena měla krvotok, byla nečistá, byla odříznutá od společnosti, musela se očišťovat. Ale ona tohle měla nepřetržitě 12 let. To znamená, že byla sociálně vyloučená, byla v izolaci. Měla všechny předpoklady pro to, aby prožívala sebelítost, depresi, aby prostě byla někde na okraji společnosti. Čteme dál. 26. verš. Mnoho vytrpěla od mnoha lékařů. Utratila všechno, co měla, ale nic jí to neprospělo a bylo jí ještě hůř. S každým slovem na nás, když to čteme, na tebe přichází ještě větší beznaděje, ještě větší deprese.
Mnoho lékařů se jí snažilo pomoct. Ona jim za to platila velký peníze. Nevím, co všechno, jaké experimenty na ní dělali. Ale nakonec přišla o všechny peníze. To byla její situace. A nejenom, že jí to nepomohlo, ale představ si to, že bojuješ o nějaký svůj problém a snažíš se ho vyřešit. 12 let se snažila vyřešit tenhle svůj problém a Boží slovo říká, že to bylo ještě horší a horší a horší. Neustále měla naději, znovu když přišla za dalším doktorem, znovu měla naději, že jí pomůže. A znovu byla ochotna dát peníze, protože člověk za svoje zdraví udělá cokoliv. A znovu jí to nepomohlo, ale bylo to ještě horší. A znovu ještě horší, a znovu ještě horší. Nevím, v jaké situaci by byla, ale určitě to nebylo něco, co bychom jí mohli závidět. Byla bez financí, byla bez naděje, že by nějaký lékař ještě mohl pomoct. Tohle byla její situace. Ale důležitý je její postoj. Přestože to tam není napsáno, věřím, že se něco dělo v jejím životě, co je velice důležitého. Přestože trpěla, přestože její situace byla stále horší a horší, nedovolila temnotě a beznaději, aby vstoupila do jejího srdce. Nedovolila, aby nic nečistého vstoupilo do jejího srdce. Držela si čisté srdce. Nemyslela na marnost. Nehledala odplatu těm, ona si neříkala, já půjdu a teď každýho z těm lékařům já jim dám co proto. Protože mi slibovali, že mi pomůžou a nepomohli. Vezmu od nich zpátky ty prachy, abych měla aspoň ty peníze, když už nemám nic. Když už nemám to svoje zdraví. Nic takového si neříkala. Dokonce se nelitovala. Nezahořkla ve svém srdci. Věřím, že odpustila ze svého srdce všem těm lékařům. Že si nedržela k vůči ním vůbec žádnou hořkost. Musela pohřbit všechno, každou tu špatnou zkušenost, kterou měla za těch 12 let. Každou z těch negativních zkušeností pohřbila a řekla, nebudu se na to dívat. A znova musela povstat naděje v jejím srdci. Rozhodla se zemřít sama sobě. Rozhodla se zemřít té beznaději. A rozhodla se, budu důvěřovat Bohu, který je láska. Když slyšíme slovo Bůh, měli bychom si představit láska. Že Bůh je láska. Ona se rozhodla, že zemře sama sobě a že bude důvěřovat Bohu, který je láska. Víra, tohle je ten opomenutý princip. Pokud něco nefunguje ve tvém životě, vždycky se musíš zeptat tuhle tu otázku. Žiju v lásce? Žiju v odpuštění? Protože základní princip pro to, aby naše víra fungovala, jestli chceme přijmout od Boha do svého života jakýkoliv zázrak, základem pro to, aby naše víra fungovala, je láska. Galackým 5:6 říká, že víra pracuje, víra funguje jedině skrze lásku. Co Ježíš učí o víře? Ježíš učí nádherné věci o víře. Skrze víru můžeme přenášet hory. To neříkám já, to říká Ježíš. Marek 11. kapitola, všichni to známe. Ježíš říká, mějte víru Boží. Amen, říkám vám, kdokoliv by řekl téhle hoře, zdvíní se do moře a nepochyboval by ve svém srdci, ale věřil by, že se děje, co říká, bude mít, co řekl. 24. verš. Proto vám říkám, věřte, že všechno, o co při modlitbě prosíte a dostali jste, to budete mít. Ježíš tady mluví v kontextu modlitby. Ale teď pokračuje dál, klíčový verš, který nesmíme vytrhnout z kontextu. A když se ale postavíte k téhle modlitbě, přenášet hory skrze modlitbu, Ježíš říká, je to možné, ale než se postavíte k modlitbě, odpouštějte, pokud máte něco proti někomu. Bez odpuštění, bez lásky, naše víra nikdy nebude fungovat. To je, co musela udělat tahle žena. S krvotokem předtím, než mohla přijmout svůj zázrak, předtím, než mohla uplatnit jakýkoliv princip víry, musela odpustit a rozhodnout se, že bude milovat.
My se někdy snažíme na to jít od lesa, myslíme si, že vyzrajeme na to a snažíme se vyznávat, a snažíme se mluvit Boží slovo a snažíme se vyvěřit si různé věci. Ale jestli tam není tenhle ten základ, tak se nepohneme nikam dál. Žena s krvotokem se rozhodla pro Boha, který je láska. Dovolila, aby láska zvítězila v jejím srdci. Tohle je tak důležité. Já nevím, jak bych to měl podtrhnout, že tohle je ta nejdůležitější věc pro tvůj a pro můj život. V jakékoliv situaci, v jakékoliv oblasti, v jakémkoliv období, vždycky tohle je ta nejdůležitější věc. Láska musí zvítězit ve tvém srdci. Jestli tam není láska, nic ostatního nebude fungovat. Haleluja. Ale my tu lásku máme. Amen. Co říká Římanům 5:5? Říká, naděje nezahambuje. Proč? Protože Boží láska je rozlitá do našeho srdce skrze Ducha Svatého. Haleluja. Potřebujeme tuhle naději. Tahle naděje nezahambuje. Potřebujeme, aby Bůh namaloval tyhle ty nové obrazy naděje, obrazy Boží vůle do našeho srdce. Tahle naděje nezahambuje. Proč? Protože základem toho je Boží láska k nám. Jenom čisté srdce může vidět Boha a může vidět jeho vůli. Židům 2, pojďme ještě chviličku. Tohle je důležitý, aby jsme měli celý kontext. Židům 12. kapitola, 14. a 15. verš. Usilujte o pokoj se všemi lidmi a o svatost čisté srdce, bez níž nikdo nemůže vidět Pána. Dbejte na to, aby někdo neminul Boží milost, Boží láska, aby vás netrápil nějaký pučící kořen hořkosti, skrze něž by byli mnozí poškvrněni. Římanům 1. kapitola. Tady tohle je pro věřící a často přemýšlíme o jiných lidech, ale to je něco, co se může dít nám. Tady se mluví o Božím hněvu, který je proti nepravosti. A my jako věřící z toho nejsme vyjati. A Boží slovo od 18. verše, Římanům 1. kapitola od 18. verše. Z nebe se zjevuje Boží hněv proti každé bezbožnosti a nepravosti lidí, kteří zadržují pravdu nepravosti. I ty a já jako věřící můžeme zadržovat Boží pravdu nepravosti. Pojďme si přečíst jak. Vždyť to, co může být o Bohu známo, je jim zjevné. Bůh jim to přece zjevil. Jeho neviditelné znaky, ta jeho věčná moc a božství jsou přece od stvoření světa jasně vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže nemají výmluvu. A teď 21. verš. Poslouchej pozorně. Protože když poznali Boha, neoslavovali ho jako Boha, ani nebyli vděční. Ale, a teď přichází to důležitý, ale ve svých myšlenkách propadly marnosti a jejich nerozumné srdce bylo zatemněno. O čem tady mluví Boží slovo? Mluví tady o důležitosti myšlení našeho srdce, o tom, jaké obrazy máme ve svém srdci. Mluví se tady o tom, že naše srdce může být zatemněné skrze to, když vidíme špatné věci. Naše srdce, když je zatemněné, nemůže vidět Boží vůli. Je zatemněné, nerozumné a propadá marnosti. Jestli cítíš marnost ve svém životě, v jakékoliv oblasti svého života, je to proto, že je nějaká temnota ve tvém srdci. Neříkám, že celé tvé srdce je temné, ale může tam být nějaká temná skvrna, kterou Duch Svatý chce odstranit a chce ji nahradit. Chce tam dát naději. Chce namalovat nový obraz své vůle do tvého srdce. Aby tam nebyla temnota, aby tam nebyla beznaděj, aby tam nebyla marnost, ale aby tam byla naděje. Jirka o tom minulý týden nádherně kázal, když mluvil o Ester a o Ježíši. A když se díváme na Ester, ona prožila jinými slovy něco podobného. Ester musela zemřít sama sobě. Musela se rozhodnout, že bude důvěřovat Bohu, že bude důvěřovat jeho lásce. Bylo to těžké rozhodnutí, které musela udělat. Proto říkala, já se budu postit a vy se postěte za mě.
Když se rozhodneme postit a modlit, mimo ne, každý rok je ode dneška, myslím, začíná 21 denní půst. Jentezen Franklin CZ, kterému se můžete připojit. Já to tak dělám skoro každý rok. A co je zajímavý, zrovna téma pro tenhle půst je modlit se za to a postit se, aby Bůh otevřel naše oči. Aby jsme viděli to, co On pro nás přichystal. Aby jsme viděli tu naději, kterou On nám dává. A Ester se modlila a postila. Proč? Aby Bůh očistil její srdce. Aby dovolila Bohu namalovat do jeho srdce obrázek, že je možné, aby ji použil. Že je možné, aby skrze ní byl vysvobozený celý národ. Že je možné, aby ji použil tímhle způsobem. Že je možné, aby dostala naději od krále. Že bez lásky víra nefunguje. Bez lásky není uvolněn žádný zázrak. Že proto je důležitá tahle otázka. Co vidíš ve svém srdci? Co vidíš srdcem? A jak jsem říkal, Duch Svatý nám chce pomoct a namalovat obraz naděje, obraz Boží vůle do našeho srdce. Bez lásky v našem srdci nejsme schopni vidět Boha ani jeho vůli pro náš život. Nejsme schopni přijmout zázrak jako žena s krvotokem. A poprosím chválu, aby přišla. To, co chci říct teď na závěr, je důležitější než celý kázání. Takže tě chci požádat, aby si dával dobrý pozor. Když jsem se modlil a připravoval, tak věřím, že Bůh s takovou urgencí mi dal na srdce jednu věc. A to je, že chce, když jsme mluvili o těch obrazech, které chce, aby jsme měli ve svém srdci, tak věřím, že tenhle obraz, o kterém teď budu mluvit, je ten nejdůležitější obraz, který Bůh chce, aby jsme měli ve svém srdci. A já se modlím, aby Duch Svatý mi pomohl s mými slovy vykreslit ten správný obraz do tvého srdce. Aby ten obraz tam už navždycky zůstal. Aby ten obraz nebyl zamlžen ničím jiným. Aby si nestratil tenhle obraz. Aby nebyl zamlžen, aby ti ho nikdo nevzal. Aby si vždycky tenhle obraz ve svém srdci viděl. O jakém obrazu mluvím? Pojďme se podívat do Jana, do 17. kapitoly. Jestli máš svoji Bibli, prosím, otevři si ji. Tvoje Bible je důležitější než Bible kohokoliv jiného, protože je tvoje. A potřebuješ to vidět ve své Bibli. Přísloví 4 říká, že máme se dívat na Boží slovo. Jan 17. kapitola, nemáme čas číst celou tuhle velekněžskou modlitbu, kdy se Ježíš modlí za učedníka a modlí se zástupně i za tebe a za mě. A pojďme číst 22. a 23. verš, kde uvidíme ten obraz. Ježíš říká, já jsem jim dal slávu, kterou si dal mně, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Ježíš se tady modlí za jednotu a říká, že nám dal svoji slávu. A teď říká, aby byli jedno, já v nich a ty ve mně. Ježíš se modlí k Otci. Aby byli dokonáni v jedno a aby svět poznal, že ty jsi mě poslal a že jsi je miloval, jako jsi miloval mě. Ježíš se tady modlí, aby svět na nás poznal, že Bůh Otec nás miloval nebo miluje stejně, jako miluje Ježíše. Boží slovo tady říká, Ježíš tady říká, že Bůh Otec nás miluje. Bůh Otec tebe miluje stejnou láskou, jako miluje Ježíše Krista, svého syna. Já to nedokážu, ale věřím, že Duch Svatý jediný tohle může udělat. A já se modlím,
aby Duch Svatý namaloval tenhle obrázek do tvého srdce. Obrázek toho, že Bůh Otec, všemohoucí Bůh, který stvořil nebe a zemi. Bůh, který může učinit cokoliv. Bůh, který je všechno, skrze něhož je všechno a pro kterého je všechno. Tenhle ten všemohoucí Bůh tě miluje stejnou láskou. Stejně vášnivě tě miluje, jak miluje Ježíše Krista. Nevím, jak ti pomoct, ale každopádně je ta nejdůležitější věc je, aby jsme se s tím dokázali ztotožnit. Aby jsme dokázali říct, Bůh mě miluje. Bůh miluje Michala Vaňka. Stejně, jako miluje Ježíše Krista. Jestli ti to nedělá problém, prosím, pojď to říct nahlas a dej tam svoje jméno. Bůh miluje Michala Vaňka stejně jako miluje Ježíše. Duchu svatý, já tě prosím, ty říkáš, že naděje nezahambuje, ale že tvoje láska je rozlitá skrze Ducha svatého do našich srdcí. Skrze toho Ducha svatého, který nám byl dán. A já se modlím, aby si namaloval tenhle obraz do našeho srdce. Obraz nebeského Otce, který mě miluje stejně, jako miluje Ježíše Krista. Amen. Já věřím, že Duch Svatý chce ještě jednat dnes na tomhle místě. Pojďme se prosím postavit a jestli jsi naplněný Duchem Svatým, pojďme se modlit v duchu.